Myslíš, že to může hrát roli únava, že tě máš hrát? Tohle to je nevíš, ta krátká přestá, tak jsem myslel. Bez pohybu. Jo, že tam že říkali, že to míč a stojím. Poslední vteřině, to je první zápas. Tam byl takový konflikt, který právě rozhodovali. Tam třikrát byli, že mohli klást kutku. Tam tam vzdělá se dotočil do příjemu. A prostě úplně tragédie, když jako ty říkáš, že oni neposlouchají, nebo z nás dělají srandu. Ne, prostě vůbec nevnímá. Nehraju fotbal. Skončí 0-0. To skončí 1-0, tak nevím, tak se bude zase 18. Aspoň ti zkoušíš ty USBčka. A už někdo dal. Kluci, na to, že jste hráli, že jsme mrkali dopoledne, vám zajistilo, že jste zahráli od těchto prvních týmů. Představte si, že byste narazili na někoho z těchto soupeřů. Ty jsou stejně dobrý, jako je největší oči. Ale my taky už jste. Prostě jste vyrovnali kvůli. Tam záleží, že jste na náhodě. Zahráli byste do toho. To bylo velmi důležitý zápas. To porazili to USB, co je na tým hráče, když si byl. A pro ně taky, protože výborný tým, to USB, ale měl se kávo, nebo se týde ještě pát. Jo, možná týde se tým zvládne. Dívej, hezký kop, hezky umístěnej, ale těsně, to bylo a to je za chvíli rozdíl, já budu s tím hrát, jo, děti, ne? To je to asi konci, hrát rychle. Takže s tím hrát velmi rychle, tak velmi rychle. Vyčekáme, až to plánu, vyčekáme, až to plánu, vyčekáme, až to plánu, vyčekáme, co bude. Takže ta reakce rychle, to je hrát, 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 to jo, Mejnovka, vidíte, rychle balón si bere, už zase v těch hrátě, v těch hrátě. Jo,
jsou o dva, ale to tak nevypadá, takže nevím. Co? Jedna pětka. Ale vidíš.